No, ty už ji pak nehodla si vůbec vzdávat, jo? Ne, ho mám vzdávat, ale nehodla si teďkom dávat. Teďkom někdy? Teďkom někým? No. A kým? No. Ty s tím manželem se nehodla vzdávat. Ano. Jak se jmenuje tvůj manžel? Já jsem to zveřejňovala. Jakoby... Potichu my to uslyšíme. Ne, se nezveřejňuje. Jako vím. Já to taky vím. Taky se neříkám. Takže se taky vyšlají. Ano, tak já to napíšu až potom. Ne. Tak.